Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde jsme poslední dobou dělali především ty jednodušší maturitní rozbory knížek, takže bych si od nich chtěl tentokrát odpočinout a podívat se zase jednou na nějaké přemýšlivější téma a konkrétně na kategorii vypravěče, tedy na to, jakou má vypravěč v literatuře roli, jak ho můžeme klasifikovat a co je nejdůležitější, jaké různé strategie může autor pomocí svého vypravěče zkoušet aplikovat. A tohle je podle mě nejdůležitější, protože když o vypravěčovi mluvíme v tom tradičním školském kontextu, tak se myslím často omezujeme na takovou tu stařičkou klasifikaci ich-formový vypravěč rovná se vypravěč je sám součástí příběhu. R-formový vypravěč rovná se vypravěč není součástí příběhu. A většinou je takzvaně vševědoucí. A jenže tohle neplatí vždycky. Někdy k sobě vypravěč odkazuje pomocí zájmena já, ale v příběhu nevystupuje. To je takové to, budu vám vyprávět příběh o tom, jak se něco stalo. A jinde zase používá vypravěč R-formu, ale může být sám součástí daného fikčního světa. To je třeba případ velké části Exupéryho Malého prince. A jinde se můžou vypravěči různě střídat. Může být do větší či menší míry nespolehlivý ten vypravěč. A především v postmoderní proze je zcela běžné, že vypravěči ani nepředstírají, že vyprávějí nějaký příběh, který se někdy odehrál, ale přiznávají, že si vše vymýšlí, uvádí stejný příběh v různých variantách, popisují proces myšlení, který se jim při vytváření příběhu odehrává v hlavě a podobné věci. No, nemluvě o tom, že někdy můžou příběh vyprávět zvířata, věci, budovy. No, existují dokonce i příběhy, ve kterých prostě vypravěč není. I když o tom bychom mohli diskutovat a dneska se na to ještě nejspíš dostane. A zároveň platí, že tradičně uvádíme vypravěče jako kategorii pouze v prozách. No, já osobně ale nevidím důvod, proč ho neskoušet nacházet v poezii nebo v dramatu. No, pokud jde o divadlo, tak nejradši používám jako příklad Shakespeareova díla, ve kterých vystupuje v roli nějakého vypravěče ten takzvaný chor. Tedy někdo, kdo většinou na začátku, ale někdy i na konci nebo uprostřed díla vystoupí na jeviště a uvede nás do situace, nebo tu situaci nějak komentuje, i když on sám jako nevystupuje v tom samotném dramatu. A úplně typický příklad je, že začátek Roma a Julie, dva rody, oba stejně vážené. Ale podobnou roli hraje třeba i postava, jo? Puka ve Snu noci svatojanské, který taky sice je součástí příběhu, ale v závěru se obrací přímo na diváky. A viděl jsem třeba i inscenaci Richarda III., kde prostě na začátku vystoupil nějaký herec a ve dvou minutách v rychlosti vysvětlil, kdo je v té hře kdo a jaký k sobě mají postavy vztah. Protože tohle sice není v původním Shakespeareově textu, ale dnešní divák už se prostě neorientuje v těch bohatých rodokmenech Yorků a Lancasterů. Jsem málem řekl Lannisterů. A vypravěč se konec konců příležitostně vyskytuje i ve filmech. Takový ten hlas na pozadí, který může náležet buď jedné z postav, nebo ani nemusí mít vlastní tělo. Jo. Typický je vypravěč v různých reality show, nebo v dokumentech. Že, takové to klasické. A teď sledujeme samce Tygra Usurijského, který se blíží k nic netušícímu stádu mravenečníků. Obrací se ale vítr, mravenečníci Tygra spozorovali a připravují se k boji na život a na smrt. Znáte to všichni, že jo? A pokud jde o poezii, tak já osobně nevidím důvod, proč nemluvit jako o vypravěčovi, o té entitě, která nám zprostředkovává ději v epické básni. Nebo i v liricko-epické. Pokud totiž vyjdeme z základní premisy, že vypravěč je někdo nebo něco spíš, kdo vypráví nějaký příběh, nevidím důvod, proč třeba v hrdinských eposech nemluvit o vypravěčovi. No. Zvlášť, když na sebe nějakým způsobem upozorňuje. No, opět klasický příklad je vypravěč ve Ztraceném ráji, který promlouvá v první osobě. Že jo? Takové to, o muzo nebeská, kéž vypovím příběh dosud nezdělený. No, to je prostě vypravěč v básně podle mě. Takže lepší než říkat, že vypravěč je pouze v proze, by asi bylo říkat, že vypravěč je pouze v epice. A ani tohle se neplatí stoprocentně, protože drama není epika. Že jo? I když vypráví nějaký příběh, takže to je svým způsobem epika. No a úplně první věc, na kterou chci dneska upozornit, je to, že vypravěč není totéž co autor. Mně je jasné, že tohle chápe naprostá většina z vás, ale když se rozhlédneme po dějinách literatury nebo i po současné mediální scéně nebo sociálních médiích, tak mám dojem, že tuhle úplně základní myšlenku pořád hodně lidí nechápe.
V minulosti máme spoustu takových případů, i mezi literárními kritiky, kteří prostě měli problém přijmout, že když něco dělají postavy románu nebo něco říká jeho vypravěč, tak si to nezbytně nemusí myslet samotný autor. K definitivnímu oddělení vypravěče od autora došlo až vlastně ve 30. letech 20. století v literární vědě. Před 100 lety. No a pokud jde o tu zmiňovanou veřejnou, mimo literární scénu, tak mně přišel úplně nejvtipnější případ, ke kterému došlo asi před 5 lety u nás v Čechách. A ten se sice netýká vztahu vypravěč-autor, ale vztahu herec-postava, který funguje na úplně stejném principu. Prostě postava, kterou hraje nějaký herec, tak ten herec si nemyslí to, co si myslí jeho postava. Že? A šlo o to, že tehdejší ministr obrany Martin Stropnický, že zároveň hrál vyšetřovatele v nějakém kriminálním seriálu a jeho postava tam odhalila vraždu vojáka. A řada dalších politiků ho pak kritizovala, že jako ministr obrany by neměl hrát postavu, která ukazuje armádu v negativním světle. Jako místo, kde se obchoduje s drogami a vojáci se mezi sebou vraždí. A teď nemyslím jako nepřátelští vojáci, ale vojáci ze stejné armády. No a pohoršilo to politiky napříč spektrem. Poslankyně za ODS Jana Černochová prohlásila, že Stropnický tím poškodil armádu. A jistý Jan Hamáček z ČSSD se k tomu tenkrát vyjádřil tak, že je šokující, že se ministr obrany propůjčil k něčemu takovému. Propůjčil, to je slovník, jak nějaké obvinění z vlasti zrady pomalu. Každopádně, pokud ani jedni z politicky nejmocnějších lidí v zemi nechápou, že fikce je jenom jako, tak se očividně jedná o problém, který ještě není úplně vyřešený. Ale abych se vrátil zpátky ke vztahu vypravěč a autor, tak pokud zrovna nejsme poslanci, tak myslím, všichni chápeme, že vypravěč nevyjadřuje nezbytně názory autora. Což mimochodem neznamená, že nejsou situace, kdy můžeme mít důvodné pochybnosti, nebo jak to říkají právníci, o autorových záměrech či názorech. Jedna věc je, pokud nějaký autor napíše detektivku, ve které se ukáže, že vrahem byl nějaký židovský obchodník. A víme, že napsal dalších 30 detektivek, ve kterých už se stejný motiv neopakuje. Potom prostě můžeme s klidem usoudit, že spisovatel se pokouší vytvořit co nejširší spektrum vrahů. Zkrátka za hranice vám jednoho dne dojdou, tak to potřebujete obměnit. Pokud ale napíšete 20 detektivek, ve kterých je každý vrah žid, který vraždí zásadně křesťanské pany a jejich krev používá k židozednářsko-satanistickým rituálům, tak si v rámci veřejné debaty můžeme začít povídat o tom, jestli ten konkrétní spisovatel není černou náhodou antisemita. A ani v tom případě to mimochodem nic nemění na faktu, že konkrétní literární díla musíme hodnotit bez vztahu k jejich autorovi. Třeba to je prostě 20 hodně dobrých detektivech o židozednářsko-satanistickém vrahovi. No. Jakub Demel nebo Martin Heidegger byli oba antisemiti jak víno. Přesto oba dva tvořili geniální díla a my nemůžeme jejich antisemitismus odvozovat z jejich literárních textů, ale z reálných životů. No. Takže to je tak na úvod, na objasnění vztahu autora k jeho textu. A teď si teda můžeme podívat, jaké máme druhy vypravěčů. A proč si máme při čtení prozy všímat toho, kdo a jak vypráví a jaký to má vliv na vyznění díla. Případně, jak svá zjištění můžeme použít, když pak máme nějaké konkrétní dílo hodnotit. Ať už jako recenzenti, nebo prostě jen studenti, čtenáři. No, v první řadě se z historického hlediska literární teoretici začali všímat toho, jak velká je angažovanost vypravěče v příběhu, který vypráví. A budeme teď mluvit pouze o vypravěčovi ve třetí osobě, protože i ten může mít v příběhu různé role. No, a tahle otázka souvisí se starou dobrou dichotomií ukazování versus říkání. No, showing telling. No, protože snad nejstarší pravidlo pro začínající mainstreamové spisovatele zní neříkej, ale ukazuj. No, spisovatel nemá prostě říct, nebo tedy napsat, že nějaká postava je statečná, ale má ukázat i její hrdinství. Ať už se projeví tím, že protagonista zabrání teroristickému útoku, nebo prostě ve škole pomůže šikanovanému spolužákovi. A úplně nejhorší je, když zároveň říkáte a ukazujete. Většinou budeme považovat za stylistickou chybu, pokud nějaký spisovatel napíše, že Karel byl statečný a proto se o přestávce zastal spolužáka, který ho chtěl zmlátit nějaký starší chuligan. Čtenář není idiot a chápe, že když někdo pomůže slabšímu a ohrozí tím sám sebe, tak je nejspíš statečný. A čím méně říkáme a čím více ukazujeme, tím víc pak vytváříme ve čtenářích dojem, že jsou sami součástí příběhu, že mu sami přihlížejí. A tenhle dojem překazí vlastně jakákoliv situace, ve které na sebe vypravěč až moc upozorňuje. A může se jednat o dlouhé popisy, které retardují ději. Nebo o užití nepřímé místo přímé řeči.
Vezměte si dvě různá stvárnění jedné scény. Dejme tomu, první stvárnění by bylo: to ty si zavraždil Brumbála, Snape, zakřičel Harry. A jak by stejná scéna vyzněla, kdyby místo ní stálo a Harry s křikem obvinil Snape z Brumbálovy vraždy? Asi se shodneme, že přímá řeč působí mnohem autentičtěji. Připadáme se, jako že tu situaci sami sledujeme. Zatímco v tom druhém případě to vypadá, jako by nám prostě jen někdo vyprávěl, co se stalo, a my sami u toho nebyli. No. A poslední způsob, kterým vypravěč oslabuje dojem, že jsme sami svědkové popisovaného děje, je to, když na sebe vypravěč upozorňuje explicitně. Jo? Nejen popisy nebo vlastní interpretací dialogu, nepřímou řečí, ale tím, že prostě vystupuje do popředí a vyloženě o sobě mluví. Jo? Tohle se děje nejčastěji prostřednictvím nějakého oslovování čtenářů. No, ve starších románech je zcela běžné, že vypravěč produkuje promluvy ve stylu: a jak již naši čtenáři vědí, Don Quixote měl pro strach uděláno. Nebo: a naše čtenářky nám snad odpustí, že tak doslovně jsme ukázali, jakým způsobem katovi pacholci v žaláři Esmeraldu trápili. No, mimochodem, Eagle tam fakt používá ženský rod čtenářky. A všechny tyhle postupy, o kterých jsem teď mluvil, možná zněly jako něco negativního. Něco, čemu byste se jako prozaici měli vyhnout. Ale tak jsem to samozřejmě nemyslel, protože vaším záměrem nemusí být v první řadě vtažení čtenáře do příběhu. Tohle může platit pro zábavnou mainstreamovou literaturu. Pokud se chystáte napsat akční upírskou romanci, tak samozřejmě nebudete chtít obtěžovat čtenáře zdlouhavým popisováním exteriéru. Vaši čtenáři cíloví chtějí být napjatí při sledování akce a pak dojatí při čtení milostných dialogů. Tak si ale vemte, že jste, dejme tomu, romanopisec v období realismu nebo romantismu. No, už jsem zmínil Esmeraldu, tak dejme tomu, že jste Victor Hugo a píšete Quasimoda, no? Chrám Matky Boží v Paříži. A vám se nejedná o to napsat čtivý akční román, který má vtáhnout čtenáře do děje a vytvořit v něm dojem, že sleduje něco na vlastní oči. No? Vy chcete napsat rozsáhlé dílo, popisující středověkou Paříž tak komplexně, jak to jenom jde. No? Ukázat její rozdílné sociální vrstvy. Od králů a šlechticů až po tuláky a krysy v kanalizaci. Když nevím, jestli středověká Paříž měla kanalizaci, ale to je fuč. Chcete dát čtenáři představu o různorodé architektuře. Ukázat kontrast krásného chrámu Matky Boží a nějakého zapadlého náměstí s pranýřem a s šibenicí. V takovém případě zkrátka musíte děj retardovat. Potřebujete používat dlouhé popisné pasáže a dokonce i přímo promluvat ke čtenářům. A dávat tak najevo, že nemají očekávat dynamický příběh, ale spíš nějakou encyklopedii toho fikčního světa. Zároveň ale víte, že si jen málo kdo bude číst pro zábavu 800-stránkový text, obsahující dlouhé popisy a úvahy, takže si vytvoříte postavy. Quasimoda a Frolla a Esmeraldu. A jejich pomocí nebo kolem nich nějak vytvoříte příběh, který se v tom vašem fikčním světě může odehrávat. A ještě k jedné věci může sloužit vypravěč, který na sebe hodně upozorňuje, a sice k aktualizaci popisovaného příběhu. Protože, jak už jsem říkal v díle o historické fikci, tak spisovatelé se v takovém žánru většinou budou pokoušet o nějaké to propojení dvou horizontů. Jednak historického a jednak aktuálního. A to přesně dělá třeba právě Eagleův vypravěč v Quasimodovi. Navíc pomocí celkem zábavných komentářů a ironických. Třeba ve scéně, kde trestají Quasimoda na pranýři, tak vypravěč zkrátka vystoupí z toho popisovaného časoprostoru a prohlásí, že takové kruté praktiky jako pranýř už samozřejmě v osvíceném národě francouzském nepoužívají a dnes už ale máme galeje a gilotiny. A takovou kritiku dobových poměrů by zkrátka Hugo nemohl v chrámu Matky Boží vyjádřit jinak než tím, že jeho vypravěč nějak zpomalí příběh, upozorní na sebe, vystoupí z toho časoprostoru popisovaného. A já jsem teda celou tuhle pasáž s chrámem Matky Boží v Paříži pojal tak, že si máte představit, že jste v kůži Viktora Higa. Máte nějaký záměr. A OK, takovéhle myšlenkové cvičení má smysl, pokud jste sami spisovatelé a přemýšlíte nad tím, jak komponovat nějaký příběh, který chcete napsat. No, nás ale zajímá především pozice čtenáře a interpreta. V takovém případě nám může být ukradené, co vlastně autor zamýšlel, za to nás ale musí zajímat, co mu z toho nakonec vzešlo. Jakým způsobem toho docílil? A jestli to vůbec funguje? Takovému postupu se odborně říká odhalování autorských strategií, kdyby to někoho zajímalo. A přesně to jsem teď dělal několik posledních minut s Higovým chrámem Matky Boží. Nejdřív jsem popsal charakter toho vypravěče a potom jsem si pokusil vysvětlit, jak ten jeho charakter zapadá do té knihy jakožto celku.
A jaké vyprávěcí strategie se za takto vytvořeným vypravěčem ukrývají. A zatím jsem použil jenom dva příklady. Jednak mainstreamového Harry Pottera a jednak klasického romanopisce Viktora Iga. A jelikož vím, že Harry Potter je určený primárně pro zábavu, tak můžu jakožto kritik usoudit, že jeho vypravěčka teda, dělá přesně to, co od něj čekáme. Ukazuje nám příběh pohledem protagonisty, takže se s ním můžeme ztotožnit. Poskytuje nám je nejnutnější popisy vzhledu postav nebo interiéru a exteriéru. Ta kniha by prostě nemohla fungovat, kdyby na straně 96 najednou přišla 8-stránková detailní charakteristika architektury Bradavického hradu, která by věnovala obzvlášť dlouhý odstavec problematice kombinování dorských a jonských sloupů ve vstupní hale. A následovalo by 20-stránkové zamyšlení nad Moskomory jakožto symboly či metaforami domácího násilí. A pak najednou bychom zase pokračovali v akčním ději. Rozhodně by ale nebyl problém, kdyby ten příběh oba přístupy kombinoval nějak organicky. Sledovali bychom příběh Harry Pottera a jeho přátel, ale zároveň by vypravěčka rovnoměrně prokládala dějové pasáže pasážemi popisnými nebo úvahovými. Takový Harry Potter by byl nejspíš literárně zajímavější, i když by určitě nebyl tak snadno čitelný a tedy i úspěšný. No a jak jsem na začátku zmiňoval toho vypravěče v různých přírodopisných dokumentech, tak mě teď napadlo, že by bylo docela fajn udělat film, nebo takhle, že by bylo docela vtipné, kdyby byl stejně zpracovaný nějaký třeba díl filmového Harry Pottera, když by tam ten hlas na pozadí prostě fungoval stejně jako v dokumentech a vypravoval by. A teď sledujeme samičku baziliška obecného, chráněného druhu na pokraji vyhnutí, která se snaží zakousnout zdánlivě bezbrané mládě kouzelníka. No ale to je jedno. A každopádně analogicky k Harry Potterovi, jakožto knize o filozofii a architektuře, by asi nebylo dílo Viktora Iga považované za vrchol francouzského romantismu, kdyby prostě jen očima jedné z postav popsal příběh Quasimoda Esmeraldy. Nebo kdyby dokonce nechal příběh vyprávět jednu z postav příběhu. No, tím by se zbavil možnosti glosovat děj z časového odstupu a oslabil by i potenciál popisných pasáží. Protože opět, když je vypravěčem jedna z postav, těžko pak čtenář přistoupí na to, že postava začne na několika stránkách popisovat dobovou sociální situaci a architekturu. No, protože ti takzvaní ich formoví vypravěči prostě tíhnou k tomu prezentovat svůj vlastní příběh. A už vůbec byste pak nemohli podat nějaký plastický obraz středověké Paříže, protože kdyby příběh vyprávěl, dejme tomu Quasimodo, tak by se jakožto společenský vyvrhel nemohl setkávat se šlechtici a soudci a jinou vrchností. A jeho pohled by musel být nutně omezený jen na ostatní postavy z okraje společnosti. A mimochodem zrovna román Chrámatky boží v Paříži může posloužit jako další pěkný doklad nesmyslnosti termínu ich formový vypravěč, který má teoreticky vyjadřovat jednak gramatickou kategorii, kterou vypravěč užívá, ale zároveň i to, že vypravěč je sám postavou příběhu. Jenže Viktor Igo, nebo teda Igův vypravěč, používá jich formu a přesto postavou v příběhu není a hodnotí ho z odstupu staletí. A zatím jsem pracoval jen se dvěma základními relativně jednoduchými strategiemi, ke kterým může kategorie vypravěče sloužit autorům literárních děl. Jenomže existují desítky dalších možností, které spisovatel při práci s vypravěčem může použít. A stovky nebo i tisíce cílů, kterých se může snažit dosáhnout. A pokud chceme číst prozu s porozuměním, tak bychom je vždycky měli zkoušet hledat a odhalovat. Jo. Jaká je jejich funkce v textu? Jo. Jak to na nás působí? Jo. Jak je třeba smysl toho, že Decameron vypráví 11 různých vypravěčů? Z nichž jeden stojí zcela mimo základní dějovou linii a 10 dalších je její součástí. Proč Arče Bokačo nenapsal knížku složenou ze stovky povídek a nevykašlal se na těch 10 mladých měšťanů prchajících z Florencie před morem, když tato rámcová zápletka neobsahuje žádný konflikt nebo drama? Srovnejte ty postupy s pohádkami Tisíce a jedné noci, které sice taky rámcuje jiný příběh, ale všechny je vypráví jedna postava, Šeherezáda. Jsou jednotlivé povídky z Decameronu nějak stylisticky nebo obsahově odlišné v závislosti na tom, která z postav vypráví? Neplatí to též i pro Šeherezádu? A pro všechny ty jevy, které jsem dneska popisoval, existují odborné termíny. Vypravěč může být heterodiegetický nebo homodiegetický v závislosti na tom, jestli je nebo není sám postavou v popisovaném světě, bez ohledu na gramatickou kategorii. V vypravěčské perspektivě se správně říká fokalizace. Pokud příběh vypráví postava, která je zároveň protagonistou, tak mluvíme o autodiegetickém vyprávění. Nic z toho ale nemusíte vědět, pokud nejste zrovna studenti bohemistiky.
Co byste ale podle mě měli dělat pokaždé, když čtete knihu s jakýmkoliv jiným záměrem, než zabít čas, je to, že si budete všímat, jaká je role vypravěče v příběhu a z jaké perspektivy ten příběh nahlížíme. Co je ještě zajímavější, je všímat si momentů, kdy autor nějaký svůj postup naruší, jo? A snažit se přijít na to, jaký k tomu měl důvod. Jo? Proč třeba prvních 5 epizod Harry Pottera sledujeme pouze jeho očima a pak najednou 6. díl začíná rozhovorem mezi dvěma politiky, o kterém se protagonista nikdy nedozví. Jo? A zase se musíme ptát, jestli prostě vypravěčka považuje tu scénu a informaci v ní obsažené za tak zásadní, že kvůli tomu musí narušit svoji vyprávěcí strategii. Musíme se ptát, jestli nás to jako čtenáři nějakým způsobem obtěžuje, nebo jsme naopak rádi, že jsme vystoupili z toho vypravěčského stereotypu. Ale proč o tomhle všem dneska mluvím? Protože mám často pocit, že interpretace literatury se hrozně často omezuje na analýzy děje, charakterů postav, případně jazyka. A kategorie vypravěče se většinou odběde nějakou tou frází R-formový vševědoucí vypravěč. Nebo ich-formový vypravěč, který vypráví vlastní příběh. Ve skutečnosti ale kategorie vypravěče ukrývá často mnohem víc informací o díle, než samotný děj nebo postavy. A i když to zrovna není ten případ, tak vypravěč je zkrátka jednou z mnoha struktur podílejících se na výstavbě celkového významu textu a z toho důvodu tuto kategorii nemůžeme ignorovat. Nebo prostě jen přejít nějakou anemickou charakteristikou ich-formový versus R-formový. A čím blíže se v literatuře dostáváme k současnosti, tím víc dalších triků mají autoři pro práci s vypravěčem přichystaných. V Hordubalovi se mění perspektivy vyprávění. Nejspíš kvůli tomu, aby mohl Čapek rozehrát to své oblíbené pátrání po nějaké nepolapitelné pravdě. V Lolitě nebo v Utažení šroubu máme vypravěče, který není spolehlivý. A prach prostě nám lože nebo s námi manipuluje. No a v postmoderní literatuře se autoři často ani nesnaží předstírat, že nějaký vypravěč existuje, nebo že jim prezentuje skutečný příběh, ale snaží se smazat ten už na začátku videa zmíněný odstup mezi vypravěčem a autorem. A v posledních letech se začal v literární vědě šířit i názor, že dokonce v epických prozách se prostě může stát, že v nich vypravěč vůbec není. Takhle se dá uvažovat o některých Hemingwayových dílech. Jo, a v našem prostředí zastává tenhle názor třeba teoretik Jiří Hrabal, který říká, že pokud na sebe v próze vypravěč vůbec neupozorňuje, nijak se neprojevuje, tak prostě o vypravěčovi vůbec nemusíme mluvit. Jo, a já osobně s tímhle nesouhlasím a několikrát jsme se o tom s Hrabalem přátelsky pohádali, protože podle mě zkrátka musí mít každý text svého tvůrce, no, původce a odesílatele, i když za něj považujeme jenom nějakého implicitního vypravěče. Protože jinak bychom v případě próz bez vypravěče museli přistoupit na to, že ten text je jenom nějakým náhodným zhlukem slov, který shodou okolností dává smysl. A to už je i na mě jako moc velká metafyzika. Ale pokud byste si o neexistenci vypravěče chtěli přečíst víc, tak doporučuji knížku Jirky Hrabala nazvanou Fokalizace. No, ale abych to nějak uzavřel, tak obecně bych řekl, že když se při četbě budete těmhle věcem víc věnovat, dělat si poznámky a srovnávat různé autorské strategie v různých textech, tak pak budete schopni nějak sofistikovaně odpovědět na tu nenáviděnou otázku, jak byste danou knihu zhodnotil. A nebudete se muset omezovat na knížka se mi líbila, dobře se četla, Karel mi byl sympatický, ale Helenu jsem nesnášel. A to je pro dnešek myslím všechno. Příště si zase uděláme nějaký rozbor k maturitám. A jinak znáte to, jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like a odběr. Pokud už jste viděli všechna videa na YouTube, nebo vás víc zajímají témata týkající se filozofie a lingvistiky, nebo si se mnou chcete pokecat při hraní Among Us, můžete čeknout náš Patreon. A nic dalšího mi teď nenapadá, takže nazdar. Podle mě je David velmi, velmi podozřivý za to, že to urobil vizuál bez toho, aby se na něho někdo nepozeral. Protože... A já skipuju, protože... Já to ale ještě nějaký jiný vizuál. Asi skipujeme všichni, ale... Ale za mě Faxus je zatím Kačka a Patrik. Já docela souhlasím s tím, že David jako minule říkal, že je to foolish. To souhlasím s Veve. Ale on mi to fakt řekl, mě za to vynadal tehdy. No já si myslím, že jsem u toho byl. On říká blbostí, to říkal, ne? Když o to má celý kanál.